My jsme vlastně zkoušeli, vzali jsme pár prvních e-shopů a zkoušeli jsme, pojďme dát na marketplace, uvidíme, co se stane. A ono to fungovalo, tak jsme z toho udělali službu. A jsou to vlastně dvě věci, jsou taky dva pilíře. Jedno je to samotné propojení, potřebujete prostě o ty objednávce vědět ve svém systému, nebo potřebujete aktualizovat ty informace. A druhá věc je, potřebujete někoho, kdo už na tom marketplaceu prodává a rozumí tomu, ví, co se stane, když a jak máte udělat tohle a co když po vás někdo bude chtít tamto. Takže ta služba jsou vlastně dvě věci. Jedno je to propojení samotné s tím marketplacem, tak představte si to jako zástrčka, kterou musíte jako mít, taková ta nutnost. A pak takový ten nutný support okolo, ten account management, ten customer support, ty vratky a ty recenze, všechny tyhle ty věci. Je ta představa čím dál přesnější, protože ta doba se posouvá, konec konců telekonference je toho jako příkladem, jo, že jako pro lidi už to není nic nového, už to standard. Největší český shopy už jsou to, co je v zahraničí, nebo kopírují ten zahraniční model. Takže pro ně je to čím dál bližší, takže čím dál víc lidí přichází s konkrétní představou, je to asi standardní jako v jakýmkoliv jiném odvětví. Prostě čím víc lidí ho zná, tím mají konkrétnější představu. Pamatuju si dobu, kdy to bylo totálně abstraktní, kdy lidi vůbec nevěděli, co to je, měli úplně zkreslené představy. Amazon to jsou nějaké knížky, že jen v Americe tam a tak dále. Dneska už mají velmi konkrétní představu, častokrát velmi konkrétní požadavky. Takže to povědomí se zlepšuje a tím se zpřesňují ty požadavky. Samozřejmě tady je velká jako skupina těch, kteří o tom neví nic, ale tak to je zase naše práce jim to ukázat. Vždycky jsou to nové tržby, jako není moc jiných případů. Mám nějaký obrat tady, mám nějaký zákazníky tady a chci extra venku nějaký. A vím, že to... A třeba to i zkusili sami. A vlastně si to můžou zkusit sami. To jako není... My jako nejsme nějakým jako blokátorem. Ale stejně jako v každé té činnosti, čím jako detailnější člověk na to máte, tím to funguje líp. To tak je. Takže ten motivátor je z 99%. Vždycky chci prostě nový tržby, chci růst. Můj trh mi třeba je už malej, nebo chci si vyzkoušet nějaký nový. Když jako přeprodáváte něco, co už na tom trhu je, prodáváte kamery, elektroniku, fashion, kosmetiku, to je jedno, tak je to vlastně o těch tržbách navíc. Jo, vy jako chcete růst, ten trh není nafukovací, je tady spousta výzev prostě od inflací, covidu a tady těch věcí, že hledáte jako kde dál, tak tohle může být ta cesta, prostě je to matematika. Já se napojím na nějaký marketplace, ten má nějaký zákazníky a místo toho, aby jim to doručoval někdo jiný, tak jim to budu doručovat já a tu marži se nechám pro sebe. Pokud mám svoji značku, třeba nějaký novýho brandu, tak možná hledám, jako koukám trošku strategicky víc do budoucna, je to ta expanze, jo? Že není až tak důležitý, kolik jsem prodal teď za prvního půl roku, já spíš koukám, co to bude za dva roky, ale dřív nebo později to budu muset spočítat a ty marketplace jsou, tím jak upozadějou některé věci, tak tím víc jsou vlastně, jako musí dávat smysl finančně, třeba ne hned, ale časem jo. Má smysl jít k nám, ale vlastně nejenom k nám, jako má smysl se spojit s někým, kdo tomu rozumí. A protože ty konkrétní marketplace vám tyhle ty služby neposkytnou, velice omezeně. Naše služba vznikla na tom, že ty marketplace, oni se nepřizpůsobují do dostatečné míry těm prodejcům. Ti prodejci se přizpůsobují těm marketplacům. To tak prostě je. Ty zákazníci tam nakupují a vy pokud tam chcete být, tak musíte hrát podle nějakých pravidel hry. A máte, buď to můžete dělat sami, ale samozřejmě je tady velká část prodejců, kteří si to dělají sami, zejména ti menší, že se to prostě učí. Stejně jako se učí PPCčka a nemají na to nikoho. Tak se učí marketplace. Možná to pomalejší cesta, ale pro někoho to může být, chci to know-how mít. Ale pokud nechci opakovat ty chyby, anebo chci rychlejc, anebo jsem velká firma, tak to dává smysl využít někoho, kdo už to měl. Dneska se, jak jsem popisoval ty dvě části firmy, jedna je to samotné napojení, tak to jsou nějaké stovky, dneska je to možná přes 600 shopů, které využívají jenom náš software a dělají si to vlastně částečně sami. A pak je tady nějaký 150 shopů, častokrát jsou to střední větší shopy, kde dává extrémní smysl se spojit s někým, kdo už to umí. Protože čím větší ten shop je, tím samozřejmě mnohem víc těch věcí musí řešit. Když máte 10 objednávek, tak to nějak propulujete tím. Když máte 10 za hodinu, tak už ne. Takže dneska je to takové číslo. My sami úplně jako necílíme na to, jako na konkrétní počet prodejců, který bychom chtěli mít. Máme samozřejmě ambice v obratu, který bychom jim chtěli přivádět, protože to je to, proč s náma jsou. Když prostě expandujeme, přináší objednávky, tak nás vypnou, nejsou s náma. My dneska v průměru jim přinášíme 20% extra k tomu, co dělají tady v Česku, Slovensku. A je to takových těch extra navíc, který vám možná dorovnají to, co někde chybí. A dokud tohle budeme plnit, anebo zvyšovat, tak nás budou využívat. Takže nemáme úplně konkrétní představu, že to musí být 1000, nebo musí to být 5000,
ale chceme jako pro ty stávající partnery být pořád to zajímavý, proč nás budou využívat a samozřejmě hledat takový nový, ale nejsme úplně, nemáme úplně konkrétní představu v tom, kolik to e-shopu musí být. Nedává to smysl o tom přemýšlet, pokud začínáte. Zase určitě jsou příklady, kdy jo, kdy někdo vyrostl na tom marketplaceu, já se tomu nebráním, ale jako z 100 prostě případů 99 nevyjde. Prostě když se to učíte a jste úplně začínající, tak ten marketplace po vás vyžaduje nějakou míru profesionality a nutí po vás vlastně jako vyprodáváte jeho jménem, jo? Takže já to chápu. On tam prostě nepustí někoho, kdo si tam bude na jeho zákaznících jako se to učit a operovat to sám na sobě. Takže kdo začínáte, já bych vlastně jako nedoporučil se to učit na tom marketplaceu. Na druhou stranu, samozřejmě v zahraničí, kde ty platformy jsou ještě větší, je spoustu prodejců, kteří úplně přeskočili tu fázi, budu mít vlastní shop, budu mít vlastní jako store, budu mít vlastní garáž a jdu rovnou na marketplace. Ale jako když uděláte nějaký průšvih na svém e-shopu, asi se nic tak zásadního nestane, pár zákazníků bude naštvaných, možná vám někde na netu nechají špatnou recenzi. Když uděláte botu na tom marketplaceu, tak vás dvakrát, třikrát upozorní, pak vás vypne, řekne, já vás už tady nechci, protože jste pro mě větší riziko než přínos. Takže ti, co jsou začínají nebo vlastně nezvládají ten vlastní trh tady, tak jako nezalepíte to na tom marketplaceu, tam jste ještě pod větším jako světlem, tam na vás ještě víc svítí. Tím pádem z toho vychází, pro koho to dává smysl, a to je ten opak. Pokud se vám tady daří, ať už jste značka, anebo jste distributor, nebo přeprodejce něčeho, pokud jste, řekněme, střední lepší shop, pokud jste dobří, možná na české eurece takový dobrý srovnání, tak to možná dává smysl, protože ti prodejci zahraničí, oni nejsou výrazně lepší než jste vy. Ty značky tam nejsou výrazně lepší. Oni jsou možná trošku dopředu, že tam byli dřív, nebo mají možná větší budgety v některých případech, ale nejsou v té službě nebo v těch produktech jako výrazně lepší, než jsou český nebo slovenský prodejci. Tím cílem nemusí být hned raketově vystartovat. To nemusí znamenat, pokud nevystřelíte raketově v první týden, to neznamená, že to něco špatně. Prostě ty marketplace mají nějaký postupy, oni ty prodejci spouští postupně, otevírají mu více dveří, otevírají mu více produktů. Takže to nemusí znamenat, že když jste první týden neprodali za 1 000 000 euro, tak je něco špatně. Takže to není o tom, samozřejmě jsou příklady, kdy trefíte prostě tu bublinu. Já si pamatuju jeden příklad shopu, který v celém Německu se vyprodali tenisky Vans. Takové ty klasické černé stoustovače, tenisky, ty úplně nejběžnější. A oni se prostě vyprodali v celém Německu. A ten prodejce byl jediný, kde v tu chvíli měl. A on je vyprodal takhle. Protože byl jediný, kde uměl dodat. A bylo v podstatě jedno, kdo to je. Český shop a dováželi 3 dny. Bylo úplně jedno. On byl ten, kde uměl dodat. A to jsou takové ty anomálie toho trhu, kvůli kterým se možná vyplatí tam být, protože ta konkurence není vždycky dokonalá a vždycky tam není všechno. Ale český shopy, dneska jsme tu viděli některý, jako Auto Hotárek, který tady dneska mluvil, které je, já bych řekl, jejich výhoda je, že jsou flexibilní a konzistentní. A to je strašně velká zbraň, oni jako nevystřelili hned první den, ale postupnou prací, hlavně na jejich straně a trošku upřímně i na naší, to funguje dlouhodobě na více marketplacech a oni to vlastně jdou dál a dál a duplikují tu svoji práci dál a dál na dalších marketplacech. Pokud jste výrobcem, počítal bych to na půl roky, možná roky klidně. Jdete někam nově, představte si to, že zavádíte produkt do supermarketu a oni vás postaví dolů na tu poslední poličku vlevo, tam ani uklízečka tam nedohlídne. A vy chcete být na tom panelu u toho vstupu, tak to prostě trvá, než se tam dostanete. Takže to jsou měsíce a měsíce. U těch přeprodejců, u těch resellerů, to samozřejmě častokrát může být právě, jak jsem popisoval ty anomálie, třeba první den prodáte, to vůbec nečekáte a prodáte. Naším nejprodávanějším produktem na jednom našem účtu je takový ten cvrnkací stolní fotbálek, který se v Česku skoro vůbec neprodává. Ale prostě v Španělsku zrovna není, ale lidi ho chtějí a on se prodává. No a ti přeprodejci trošku, někdy je to malinko na blind, ale jako rostou s tím trhem nebo jejich výhoda je, že pokud mají dostupný velký množství zboží, tak vychytávají ty anomálie, že tam ten růst může být rychlejší. Ale ty marketplace samozřejmě zase mají nějakou bezpečnostní propozici, nebo jak to říct, a oni se trošku obávají těch nových. Prostě ty noví prodejci mají trošku jako zavření více dveří a říkají jim, hele, až budete tady 2 měsíce a budete mít prostě 50 pozitivních recenzí, tak já uvidím, že to myslíte vážně a že jste dobří, nečekejte, že budete moc prodávat všechno, všude, vždycky, první den. Typicky je to vidět u prémiových značek. Prostě pokud chcete na marketplace prodávat Apple, tak to nebude hned. Oni si budou dělat nějaký due diligence té firmy a zjišťovat si, jestli jste nějaký certifikovaný prodejce Apple a podobně, protože to zklamání může být velký vzhledem k tomu, co to lidi očekávají od toho marketplace a co očekávají od toho brandu, který si kupují.
v zásadě jako my se snažíme, aby ty prodejci nemuseli tu práci dělat dvakrát. Na té straně těch e-shopů nemusí v téměř nic, vyjma jako velkých detailů, nic moc měnit. Nemusí vlastně mít ani e-shop teoreticky. Oni můžou být super prodejcem ve Francii a nemusí nikomu nic prodat v Česku. Samozřejmě takových příkladů je minimum, že to většinou jde ruku v ruce, ale vlastně jako nemusí. A my se to snažíme dělat tak, že sami prodáváme na těch marketplaces, než to začneme prodávat s někým jiným, aby jsme byli na tohoto připraveni. Jdeme krok po kroku, říkáme, až v 10. kroku vás čeká tohle, protože to od nás ty prodejci čekají. Oni ví, že se můžou napojit na všechny marketplace na světě, na všechny srovnávače na světě. Tak proč tam ještě nejsou? Protože to není tak jednoduchý. To není jenom zapojím zástrčku a všechno to vyletí do vesmíru. To znamená, snažíme se jim to usnadnit tom, čeká vás 10. den tohle a 20. den tohle a za měsíc tohleto, ale na té straně těch úprav ty marketplace jsou si víc podobné, než jsou odlišné, takže když umíte jeden marketplace, tak jste asi v pohodě s tím jít někam dál. Tohle se týká asi téměř exkluzivně Amazonu. A je nějaká míra toho customer servisu, který se tam očekává. Od těch prodejců se třeba očekává, že když někdo bude chtít ten produkt vrátit, tak mu automaticky vrátíte peníze a nebudete se ne až příliš dlouho ptát, proč a jak. Což samozřejmě okamžitě napadne otázka, no ale já teda budu vracet peníze někomu, kdo toho chce zneužít. Ano, ale když tuhle hru budete hrát, budete mít lepší recenze a budete prodávat víc. A je někdy složitý těm prodejcům vysvětlit, a my na to máme pár případů, kdy jsme to přesně viděli, kdy jsme té prodejce přesvědčili, pojďte do toho risku a vracejte ty peníze hned a uvidíte, jak vám porostou ty metriky a poroste vám ten prodej. A vlastně na tom na konci vyděláte. A je to tak, znamená, oni si musí zvyknout, že ty zákazníci jsou možná trochu rozmazlenější. Ten marketplace je pro ně ten jejich brand a oni si tam můžou častokrát být jako rozmazlení a chtít to potom vrátit a objednají si toho víc, než třeba ty shopy jsou zvyklí na jejich stránce, kde ty zákazníci mají trošku tendenci to třeba nedělat, že by měli nějaký špatný pocit, tak na tom marketplace to klidně udělají. A my musíme vysvětlit těm prodejcům, budete muset vracet peníze každému, ale i když se vám to možná teď nezdá, tak to je ta konkurenční výhoda, kterou budete mít, protože tohle to část prodejců neudělá a proto budete mít víc objednávek na konci dne. V zásadě se dá říct, že tyhle ty věci jsou trochu jako výkyvy, ale myslím si, že se dřív nebo později vrátíme do nějaký trajektorie, která dlouhodobě říká e-commerce sílí, jsou země, kde ještě silnější než tady, tak nevidím důvod, proč by nebylo být tady. A zároveň marketplace sílí. A zase, jako asi nebudeme kopírovat přesně to zahraničí, ale taky nebudeme úplně jiní, nebudeme ostrov nějaký unikátní něčeho. To znamená, dlouhodobě tyhle ty dvě věci porostou a jestli tam je krátkodobý výstřel nahoru, protože COVID, nebo tam je krátkodobý propad, protože spoustu jiných věcí, si nemyslím, že bude v dlouhodobě hrát tu roli, protože ti prodejci ten marketplace nespouští na měsíc nebo na dva. Ono to možná tak častokrát je to takový ten impuls, jako nám teď vypadly tržby, my jsme si tu křivku namalovali trochu jinak, než se to děje, tak teď hledáme, jako kde jsou ty nový kanály. Ale my tam nejdeme prodávat jako na sezónu, my tam jdeme prodávat ideálně na furt. Takže tyhle ty výkyvy jsou něco, co v dlouhodobém hledisku si myslím, že se vlastně vyrovná. A ta křivka jako v průměru jde pořád nahoru a ty marketplace a celá e-commerce roste. Nechci být zlej, ale ty marketplace samozřejmě velice rádi tvrdí, že jsou velice friendly. Ne, vždycky to tak potom je. Ten zákazník je středobod. Ale ten prodejce s tím bývá v pohodě. Prostě jako když mám objednávku, tak já se přizpůsobím tomu, jak to potřebujete. A vy jako prodejce budete vždycky na tom druhém místě. Ten marketplace nebo e-shop samozřejmě vždycky. Ten marketplace nebo e-shop vždycky upřednostní toho zákazníka před tím prodejcem. Ta miska vah nemusí být vykolejená nějak moc, ale když dojde na ten fatální střed, tak prostě ten zákazník je vždycky před vámi. A je to správně, protože tam jsou ty objednávky, protože jsou tam ty zákazníci, tak tam ti prodejci jdou. Samozřejmě ty marketplace se snaží investovat i do té podpory těch prodejců, protože je jasný, že se toho nemůžou vůbec vykašlat. A zejména ze začátku, je to jeden z klíčových pointů. Ty marketplace, když začínají, tak se samozřejmě postaví na hlavu, aby tam ty prodejce nové měli. Je to jedna z klíčových věcí. Ale vždycky ta miska vach je ten zákazník je o trochu veš a díky bohu za to, protože obráceně by to prostě nefungovalo. Ty lidi by odešli a co vám je platný, že máte marketplace se všema prodejcema na světě, když tam nikdo nenakupuje. A to bylo zrovna v covidu. Vybavení do vinařských sklepů asi za 6 000 euro. Což bylo samozřejmě velice fajn a si na tohle objednávku podívat.
prodáváme poměrně oblíbený produkt zvětšovač penisu. A to je jedna z věcí. Prodali jsme i několikrát gumovou kačenku za méně než euro a někdo si opravdu platí za to, že za 6 euro mu ji pošlem přes celou Evropu. Což samozřejmě pro všechny ekologie je prostě jako neúplně hezká zpráva, ale jako děje se to. Takže jako podobné věci. Častokrát jsme překvapeni, ten trh je tak velký, že tam nechci, že tam prodáte všechno, ale častokrát věc, na které má jako kroutíte hlavu, říkáte si, pro boha, kdo si tohle může koupit? Může, a těch lidí není třeba úplně málo. Každé zboží má svého kupce na marketplace, to platí dvojnásob. A častokrát tím divnější zboží, tím samozřejmě to může jako dávat větší smysl. Ale jsou samozřejmě marketplacy takového toho aukčního typu, jako je eBay, kde opravdu eBay doporučuju každému, podívejte se na jako 10 most bizarre orders on eBay. A tam máte prostě třeba toast, na kterém je jako podobizna někoho, na toastový chleba s podobiznou někoho a podobné věci. eBay, který jako vyrostl na těch sběratelských věcech a aukčních věcech, je samozřejmě jako kolébkou tady těch všech divností. Ty moderní marketplace jsou víc zaměřený na to mainstream e-shopový zboží a tam to samozřejmě toliko není, ale sexuální pomůcky jsou velmi oblíbený na marketplaces a tam je ten výběr samozřejmě těch bizárů častokrát velmi dobrý. My jak se snažíme jako vymýšlet, tak pojďme dál někam prodávat, jo. Tak jsme jednomu prodejci volali, on je na Amazonu v Německu, ve Francii. A my máme jako super výsledky, jsme měli na Kauflandu v Německu, což je tamní další marketplace, velmi jako rychle rostoucí. A na Cdiscountu ve Francii. Cdiscount je tamní, dal by si říct tamní Alza, je to druhý největší e-shop a marketplace po Amazonu Francie. My jsme tomu prodejci volali, říkali jsme, tak tam jste etablovaný na tom Amazonu, pojďte dál, umíme tohle, můžeme prodávat na Kauflandu. On nám říká, Kaufland, to jsou nějaký rohlíky, tam já prodávat v životě nebudu, tam nechci prodávat. Říkáme, dobře, tak Kaufland ne, když nechcete, tak máme Cdiscount, prostě ve Francii teď, jak to je super, on říká Cdiscount, tam je slovo sleva a já nesnáším slevy, takže tam taky prodávat nebudu. Takže tenhle prodejce není úplně z těch progresivních, kdyby chtěli prodávat všude. Ale to samozřejmě výjimka, většinou ti prodejci, jak říkám, je jim jedno až tak, je jim celkem jedno kde, když toho zákazníka mají a mají tu marži, tak jsou s ním v pohodě v podstatě kdekoliv. Z hlediska marketplace, nevím, jestli úplně vám umím dát tak zajímavou odpověď, být takový vizionář, abych tady vystřihl jako nějakou super odpověď, která jako zaujme. Ze světa marketplace a Česka samozřejmě nás čeká. Alza, Mall, Heureka budou ty český marketplace, které dál porostou. Z druhé strany Kaufland oznámil, že bude dělat českou a slovenskou mutaci, že sem půjde. Což bude velmi zajímavý, protože Kaufland jako retailista tady má dohromady v Československu, nevím, 200, možná 300 obchodů, což nesouvisí úplně přímo s tím marketplacem, ale ta znalost toho brandu je obrovská v Česku. To může být takový jako černý kůň, ale kdo koupil Mall, to znamená, můžem čekat dřív nebo později i nějakou provázanost. A očekával bych prostě to, že se že ty marketplace si prostě budou ukrajovat víc a víc. Ať už to budou ty zahraniční, třeba úplně nenápadně. Třeba AliExpress, který vůbec možná ani neví, kde je Česká republika, ale prostě ukrajuje tady velkou část prodejů. A tak nenápadně, jako nikdo nevíme přesně, kolik Čechů nakupuje přes AliExpress, ale přiznejte si, každý jste si koupili nějakou cetku z Číny a za dolar jste si ji poslali přes celý svět. A na tom vyrostl AliExpress, kolik bere eBay, kolik bere Amazon, vlastně jako nevíme. Má tady nějakou zákaznickou skupinu, tak to je jedna věc. A pak jsou tady ty marketplace, které se snaží být nebo jsou jako lokální a ty si ukrojí tu další. A zároveň bych jako nemaloval čerta na zeď nebo neříkal něco, jako že ty marketplace budou, jako, že tady jako něco zmizí. Ten trend je jasný, ale zároveň to neznamená, že ty shopy pořád budou dobrý lokálky, pořád budou dobrý farmářský trhy, pořád budete chtít jít k tomu specialistovi, pořád budete mít ty svoje oblíbené shopy. To si myslím, že se nezmění.